Pěkný den, ahoj, já jsem Honza a velmi vás vítám na mém kanálu u dalšího videa ze série Majitel, kde hrajeme za fotbalový tým Městský fotbalový klub Chrudim, který jsme koupili, jakožto investiční společnost, děláme to každou sezonu. Koupili jsme klub Chrudim a snažíme se s ním, vlastně nevím, co se s ním snažíme, prostě, že to snažíme užít. Momentálně jsme v páté sezóně, kdy jsme hráli kvalifikaci o postup do Evropské konferenční ligy, kdy jsme bohužel vypadli. Už v tom posledním zápase s Karabachem v součtu dvoutkání 2-1 a po letošní sezóně by už tím pádem zbývá pouze liga a pohár. Na druhou stranu můžeme si připravit dobrou pozici do další sezóny a další věc je, že budou pokračovat přestupy, které jsou v této sezóně opravdu velmi náročné. Takže se vás tady vítám. Pokud se vám moje tvorba líbí, nezapomeňte na like, taky na odběr mého kanálu, pokud to neděláte. Budu rád, pokud se zapnete zvoneček, ať vám neuteče žádné nové video. A pokud budete sledovat můj Instagram, taky můžete připojit. No a pokud byste chtěli nějakým způsobem podpořit mě finančně, pomoci mi v mé tvorbě, to budu taky velmi rád, můžete stát členem mého kanálu, pořídit permanentku a čerpat tak výhody, které tato permanentka nabízí. A zároveň tak můžete přímo ovlivňovat tuto herní sérii vašimi hlasy. Já chci zároveň poděkovat všem těm, kteří tak už dělají, kteří jsou členy, kteří mají permanentku a teď na obrazovce jmenovitě těm, kteří mají permanentku do VIP lože nebo do Skyboxu, vám patří obrovské děkuji a já vám za to opravdu děkuji. Tak jo, přátelé, pojďme do dnešního dílu, čeká nás to opět hodně a chci završit tuto sezónu, pokud to bude trošku možné, tak uvidíme, jak se nám to bude vyvíjet, jdeme na věc. Asi nemusím extra připomínat, co se dělo v minulém díle, máme tady za sebou neúspěšnou konferenční ligu, ale máme za sebou taky úspěšnou první polovinu sezóny, kdy jsme už s Chrudimem na druhém místě a reálně bojujeme s Plzní o první místo. Zároveň nás tady čeká MOL Cup, kde vstoupíme v prvním kole s Bohemkou, která by pro nás neměla být problém, je to momentálně druholigový tým. Tak doufám, že to zvládneme, je to zápas, který si odsimulujeme. A nezapomeňte, že chceme v Molka opravdu uspět, protože nechci se spolehat pouze na ligu, protože ta sezona ještě dlouhá, ještě 15 zápasů před námi a každý zápas je prostě nevyspětatelný. Tak s Molka mám důvěru, takže simuluju zápas s Bohemkou a je to úplně v pohodě, 3-0, já si myslím, že tady nebylo moc o čem. Červ, Gajdoš a Mašek, střelci branek, postupujeme dál. Jinak vlastně v Molkapu máme letos, aby si to jenom ujistil, máme za cíl semifinále, ano, semifinále MOL Cupu od Arrivy, takže první krok jsme hledali úplně v pohodě, měli jsme dobrý los, uvidíme co dál. A bohužel, přátelé. Z našeho týmu odchází druhý nejlepší brankář soutěže. Nalezinek, který k nám přišel ze Sparty B ještě v druhé lize a pomohl Chrudimi k velkým výsledkům, tak vyslyšel lákání Slávie a odchází ještě o stupeň výš, protože samozřejmě ve Slavii bude chytat Ligu mistrů. Takže já se mu nedivím, je to vlastně relativně logické řešení ještě pro Nalezinka a vlastně i pro nás, protože když to vezmu kolem a kolem, tak jako z Nalezinka už toho moc asi jako nevyleze, navíc jsme ho prodali hodně nad hodnotu, hodnota je nějakých 32 milionů. Slavia byla dát ochotná 5, ukazuje to nejlepší obchod 7, ale vůbec to nebylo možné, já jsem zkoušel 5,5 a nebylo to možné. Bohužel máme k dispozici pouze Šeráka s hodnocením 56, což samozřejmě není absolutně řešením. Víte, že Nalezinek je druhý nejlepším brankářem ligy, v 19 zápasech 6 čistých kont, lepší je pouze Jedlička, který má čistý kont 7 a už tady vidíte, že u Nalezinka svítí Slávě. Jinak Slávě to musela řešit, protože Slávě má dost brankařů, ale žádný z nich není jako dobrý. Nejlepší byl Medrala, 2 čistá konta ve 12 zápasech, to je fakt jako málo a Staněk jedno jediné v 6. Takže Slávě je opravdu velký problém v bráně, takže nedivím se, že řešili post brankaře. Jinak jsem tady řešil co a jak s tím, protože v rámci první ligy tady není úplně nikdo, kdo by mě úplně zaujal, respektive našel se. A je to ale brankař, který nemá úplně dobrá čísla, ale doufám, že to je tím, že ten tým nehraje dobře, protože mě zaujal velmi. Takže já řeším to, že jsme Nalezinka koupili tenkrát za pakatel. Takže taková malá vzpomínka, kdy jsme vlastně koupili Nalezinka za hodnocení 62, prodali za hodnocení 74, koupili jsme za 800 tisíc, prodali jsme za 5 milionů. Já myslím, že to je dobrý biznis a stejným způsobem bychom to mohli dělat s dalším brankařem. Já tady přemýšlím, koho pořídit. Mně se strašně líbí Gregor Berger, jak atributama, tak i samozřejmě hodnocením. Je to navíc brankař z Lína a já má pouze 2 čistá konta. V 6 zápasech on toho moc neodchytal, mě trošku překvapuje a já doufám, že to je fakt tím, že Zlín jako nehrál letos moc dobře. Případně tady jsou další dvě varianty. Daniel Krupa z Motoru Lublin a Krištof Bakovský z Polonia Varšava. Já si říkám, že vzhledem těm hodnotám, které tu jsou okolo těch 3 milionů, tak Berger je fakt jako nejdražší. A
jako reálně nás bude stát hodně podobně jako nalezenek, ale měl by mít asi jako největší potenciál, si myslím, růst. Výšku mají jako krupa ještě o další 14 cm vyšší. Ale skoky... Jako asi, když už by měl kupovat někoho, tak ne krupu. Jako Berger má špatnou poziční hru, 67, teď to vidím. Bakovský má třeba 72, a když už někoho, tak jako Bakovskýho. Ten je starý, 25 let už mi přijde trošku víc, než je třeba. Když bych podal teda tyto dva hráče. Ten Berger zamluvá, přestup v rámci České ligy ze Zlína, si myslím, že je docela fajn, pojďme do něj. Uvidíme taky, za kliku koupíme, no. 5 mega by bylo dost, jako. No tak uvidíme, jak budu vzpomínat na tento přestup brankaře, to přece jenom druhý přestup brankaře, pozice brankaře je fakt jako zásadní. Ten tým se to hodně mění, ale je to docela logické, došli jsme do takového zlomu, kdy už ti hráči jsou opravdu na odchod, zralí. A my tak musíme hledat nové hráče, který zase tady budou nějakou dobu tvořit budoucnost. Tak to prostě ve fotbale občas je, tato sezona pro nás je zlomová. Nevyšly evropské poháry, takže je potřeba se vytáhnout nějaké hráče, kteří jsou níže výše, a ti, kteří můžou hrát Evropu, tak prostě odchází, je to logické. Ještě přichází k nám německý brankář, to je hodně unikátní. Navíc se nevypadá jako úplně typický Němec ve vší úctě a počestnosti. To je přestup za 3,7 milionů, což je hodnota hráče, myslím si, že Zelín bylo v pohodě vyjednám. Když jsme na brankáři vlastně nějaké latvní vydělali, prodali jsme za 5, koupili jsme za 3,7, myslím si, že jako fajn. A máme tady nového brankaře a jsem strašně zvědavý, jak se bude v týmu dařit. Hodnocení stejně jako nalezinek, otázka je, nalezinek už asi nikam moc neporoste. Otázka je, co Gregor Berger, tak ho chovíte. Samozřejmě teda potřeba si probrat Mol Cup, je tady los a je potřeba se pát, jaký jsou potenciální soupeři. Takže Sparta vyřadila Brno 3-0, Hradec vyřadil Prostějov 3-1, my jsme tady vyřadili Bohemians Praha 3-0, Slovácko Viktorka Žižkov 1-0, zatím žádné překvapení nesleduju. Jablonec Pardubice 0-1, to je lehké překvapení. Tak doufám, že tohle nebyla nalezinková premiéra, protože Sigma Olomouc B vyřadila Slávy. Dukla padla s Vlašimi, to je překvapení. Plzeň vyřadila Liberec 1-0, Vyškov Sparta B 0-1, Táborsko Příbram 1-2, Teplice Volka 1-2, Baník Zlín 2-1, Karvin Nápova 1-0, Budějovice Líšeň. Budějovice Líšeň 0-2, Kroměříž Olomouc 1-2 a Varnsdorf Jihlava 0-2. Jsou tam docela velký varianty, s kým můžeme hrát a je to Líšeň, to je za mě hodně v pohodě v osmi finále. Líšeň si myslím, že je dobrý los. Jinak Líšeň tak aktuálně figuruje na 10. místě ve Fortuna Národní lize, takže opravdu jeden z těch nejlepších losů, který se mohl dostat, nejde úplně nejlepší. Že premiéra brankaře Berga bude proti Líšni, inkasoval jeden gól na druhou stranu. Úplně v pohodě jsme vyhráli 4-1, dokonce ne, první nějaká penalta, tak nejsi Berger chytil, nebo to šlo mimo. Ale Čer se prosadil, Helebrand se prosadil, Krušinský, tak dva goly Helebranda, to je skvělé. Vítězství 4-1, Berger hodnocení 7,5, což si myslím, že na premiéru úplně skvělý. Spokojenost, jdeme do čtvrtfinále Mol Cupu. Výborně, tak to má být, ještě jeden zápas a splníme cíl. Jak to dopadlo dál? Dál jde Sparta, která vyřadila Boleslav 0, taky Plzeň Pardubice 3-2. Sigma, která vyřadila Slovácko 2-1, Baník Jihlavu 1-0, pak tam je Sparta B s Vlašimi 0-3, dost, my tady 4-1, Zlíšení, Příbram Karviná 1-0 a Sigma Olomouc B vyřadila na penalty Hradec. Bčko Sigma, Bčko Sparty začíná kousat. Přátelé, během sestupáku na Maška žádná nabídka nepřišla, přišla až teď. A jako Mašek opravdu letí nahoru, tohle to je brutální, já opravdu chci tu dohodu uzavřít, protože ty peníze jsou pro nás zásadní ze strany Maška. A Mašek nás jako přerůstá. Sheffield United nabídl 75 milionů s tím, že Mašková hodnota mi to ukazuje, že nějaký 93. Já jsem zkusil jsem 95, což je jako už úplný brutál. Ale Sheffield to hnedka zamítnul, takže bohužel nabídka neklapla. Ale jsem rád, že jsem do té slávy nepustil, protože on nám ještě roste. A ten díl je potřeba uzavřít, ale bohužel to přichází až po přestupovém období. Takže už stejně tady do konce sezóny Mašek zůstane, což jako pro nás si myslím, že úplně extra nic neřeší stejně. Naopak, já bych potřeba by hrát další dva útočníci, teda, s kterými jsem počítal, že budou hrát. Takže vypadá to, že tady ty jednání budou a že za Tmaška utržíme fakt jako v nesmysl. Přátelé, hotovo. Je hotovo, je rozhodnuto. Wolverhampton překvapil a vytasil za Maška 92 milionů, mi to píše nejlepší, chvíli byl 100, ale jako to nešlo prostě, já jsem začínal na nějaký 95 a stejně jsem to musel srážet.
92 milionů, možná je brzo na toho teď komprat za takovou sumu, možná bylo lepší počkat až do dalšího přestupáku. Na druhou stranu ono už je to asi jako relativně jedno, protože jako 90 milionů, to je... Z toho budeme živit několik dalších sezon a vzhledem k tomu, že nehráme evropské poháry letos, tak vlastně to ani nemělo smysl ho tu držet. Nicméně sezonu s námi dohraje a Kramář s Koksem tím pádem můžou spolu bojovat o to, kdo byl útočníkem číslo jedna, protože Mašek, dámy a pánové, po této sezóně odejde a do naší kasy přistává 92 milionů. Tady můžete vidět aktuální rozpočet, 114 milionů má Chrudim na účtě a já můžu teď tím pádem s klidem říct, že po této sezóně, nebo že určitě stihneme ufinancovat stadion, možná s rozšířeníma a rozhodně si můžeme dovolit klidně tam poslat i víc peněz na ten stadion, ať se to prostě dostaví, uvidíme. A další věc je ta, že čeká nějaké pokuty, letos všechno nesplníme, ale tohle to je i na další nové hráče, jako luxusní budget a jako Mašek. Mašek nás zaobstaral na několik sezon dopředu. Takže z těch všech postupivších v Molkapu nás tady čeká los a pojďme se pátkou dostaneme do čtvrtfinále. Máme tam Baník, už po tom, co se už něco teda odehrálo, Příbram vyřadila Sigma Olomouc B2-1, Vlašim Ačko Olomouce 3-0, takže obě Olomouce jsou ze hry venku. Sparta z Plzní, jeden z nich se věknok autuje, což se nám velmi hodí. A my budeme hrát s Baníkem. Jak je na tom Baník letos? Baník zatím figura na 7. místě, což jako je, není špatné, není skvělé, ale nám se to náravně hodí do krámu. Protože Plzeň se Spartou se věknok autuje, to je pecka, že aspoň jeden tým vypadne. A my potřebujeme Baník porazit, abychom postupili do semifinále, protože náš cíl pro letošní sezonu semifinále MOL Cupu. Tak pojďme, s Baníkem máme všelijaké zkušenosti, ale je to tam! Porážíme Baník 3-1, přátelé, góly Maška, který dal 2 góly a Uriči nás posouvají do semifinále, plníme cíl Arivy, postupujeme do semifinále MOL Cupu a už jsme opravdu zase jenom kruček od toho, abychom ho snad konečně vyhráli. Jinak teda Sparta je celkem, který vyřadil Plzeň 2-0 a my se tak můžeme těšit na někoho. Buď to bude Příbram nebo Vlašim, což byla absolutní pecka, nebo Sparta, ale pokud by to byla Příbram nebo Vlašim, tak je to opravdu jako velká paráda. Tak, kdo to bude? Prosím. Ty vole. Máme prostě smůlu, ty vole. Mohli jsme jít krásně na Vlašim nebo na Příbram, tam se mohlo stát nějaký překvapení. A mohli jsme třeba hrát ve finále s jedním z těchto týmů. Nakonec chytáme Spartu. Takže už teď víme, že bude překvapko, že ve finále bude jeden druholigový tým. A vlastně řekl bych, nebo troufám si, že zápas Sparta Chrudim bude takové malé finále, protože kdo ten zápas vyhraje, tak ten podle mě reálně vyhraje celý MOL Cup. No, ze Spartou jsme tolik zápasů MOL hráli, že to simuluju a vítězíme 2-1, dámy a pánové! Že my už jsme ze Spartou hráli tolikrát v těch videích, že už jsem Spartu říkal, necháka to odsimu, v semifinále jsme, to je důležitý. A koukneme se na MOL Cup, jenom pokud postupím do finále, to se daří, přichystal na 1-0, potom vydal na 1-1. Uriča na 2-1 a Chrudim po druhé za sebou bude hrát v finále MOL Cupu, přátelé, je to tam! A co jako skvostné, budeme hrát prostě s Vlašimí. Budeme hrát s Vlašimí, protože Vlašim vyhrála 2-1 v Příbrami, no s Příbrami. A jako ta šance, jo, mega obrovská, přátelé, to by znamenalo jistotu Evropské ligy. Takže přátelé, máme za sebou základní část Fortuna ligy a je to teda jako na houpačce. Občas jsme byli první, jinak to bylo také nahoru dolů. Hodně jsme se prali z Plzní, ale neskutečný závěr měla Slávie. Asi příchod Nalezínka do branky, Slávie katapultoval nahoru, protože Slávie se najednou rozjela jako hrom a vlastně jako všem uletěla. Vidíte, že je před námi o 6 bodů. My jsme tady po základní části druzí, Plzeň je třetí. Ještě tam věc paní Liberec a Tichajova Sparta je zase až pátá. Není to zase, ale Sparta nic moc. Baník šestý, Baník se opět spe na ty evropské poháry. 7. Dukla, která nás, to je prokletí, to jsme dvakrát prohráli. No a tím pádem o Evropu bude hrát Dukla, Boleslav, Zlín a Hradec. No a tady už je nadstavba. Tam jsme tady my, úspěšně bojující o Evropskou ligu, o kterou vlastně ale bojujeme i v MOL Cupu, takže v tomto směru je vlastně umístění v lize relativně jedno, pokud uspějeme v poháru, tak mi to je vlastně relativně fuk. No a sestupová fáze taky zajímavá, tam je to velmi rovnané, Teplice, Jablonec, Pardubice, Slovácko, Sigma a Karvina.
Teď se na to sám zvědět, jak tohle to dopadne. Pojďme si to postupně projet. 5 zápasů a finále MOL Cupu. To vše je před námi. No a první celé, který nás čeká, je Baník 2-0. Výborně. Baník by měl být vlastně nejslabší v úvozovkách. Je to 6. tým. My jsme ho zvládli. Červ a Bueno dali 2 branky. Porážíme Baník 2-0, to je v pořádku. A vstupujeme do nastavy fantasticky. Říkám, mně osobně je to jedno, ale podstatné je být v top trojce, protože to je naším cílem pro letošní sezónu a myslím si, že to je jako už naprosto jisté. Protože když se na to podíváte, tak vlastně my máme stejně bodu jako Plzeň, ztrácíme trošku na Slávku a pak je tam propast 12 bodů, kde je potom Liberec, 13 bodů Sparta. Takže myslím si, že umístění v top trojce nás prostě nemůže minout a tím pádem nás nemine ani Evropská liga, což je posun a větší šance dostat se do evropských pohárů opětovně. Takže pojďme zvládnout ještě zápasy se Spartou s Libercem a pak už dějí se vůle boží. Ale teď je potřeba si odskočit. Je potřeba si odskočit, protože nás, dámy a pánové, čeká finále MOL Cupu. A je to Vlašim. Je to Vlašim, ze kterou máme své zkušenosti z předchozích let, ale my jsme dneska už úplně někde jinde, protože Vlašim ta je stále ve druhé lize a navíc na tom velmi špatně, až 14. A pojď se na to Sparta B, která byla na postup v polovině sezóny, na postup, je předposlední. Tam to lítá. Sigma Olomouc B, přátelé, ale Sigma Olomouc B, přátelé, postupuje do Fortuna ligy. Wow. Sigma Olomouc B, 56 bodů. A to už je jisté, tady je hotovo. Tady je hotovo. A baráž bude hrát Kroměříž a Vyškov. No tak to je naprostý šok. Každopádně nás tady čeká Vlašim, která je až prostě 14. Skoro na sestup do ČFL. Takže šance jsou prostě mega obří. Finále MOL Cupu je téměř tady. Míč vyráží na cestu. Takže je to tady finále MOL Cupu, přátelé. Rudím Vlašim, co je vtipný, tak nehraje Mašek. Mašek je vykartovaný, takže si musíme poradit s našimi dalšími dvěmi útočníky, což si myslím, že zvládneme. Jinak promiňte mi to, že to tentokrát bude bez scoreboardu, ať kvůli tomu nemusíme restartovat celou hru, ono to není tak jednoduché, jak se to zdá, to je to nahodit. Takže to tentokrát bude s klasickým herním scoreboardem, se to nějak zvládnete. Tam nebude to mluvka povít. No a David Holoubek má možnost s Chrudimí získat první historický triumf v MOL Cupu, což je jako brutál. Rozdíl mezi oběma celky je propastný. Chrudim vlastně bojuje relativně o titul v Česku, zatímco Vlašim bojuje o udržení. Tohle byla strašná standardka. Ale Chrudim má zase opravdu turbulentní rok. A to, co jsme letos sledovali, bylo fakt jako masakr. Navíc to zdaleka ještě nekončí. No, teď je tady chyba v rozhrávce Vlašimi, Kramář se to snaží využít, ten má šanci se ukázat, protože on bude jeden. Oh, Helebrand! Oh, skvělý Wagner! Tak tohle byla obrovská Helebrandova šance, to měl být gól. Kramář má tady šanci se ukázat, protože Mašek odejde a bude to právě na Kramářově jako k své, aby se ukázali. Co v nich je? On taky Vlašim se sem nedostala úplnou náhodou. Ale další chyba a opět u toho Kramář, který získává balon napadáním. Helebrand. Má tam ještě Krušinskýho, Helebrand. Krásně si poradil! Nádherný gól! Helebrand opravdu nádherně trefil. Tady si výborně obhodil obránce a pak opravdu nádherná rána. Od tyče do brány, Wagner neměl šanci. Jednoduchý dva kroky Helebrand udělal. Dva kroky a Chrudim, přátelé, Chrudim je kousíček od první trofeje po 5 letech, co ten klub vlastníme. Je první trofej na spadnutí a to MOL Cup. A ta váha je obrovská, protože samozřejmě, i kdyby to vleze dopadlo jakkoliv, tak tohle znamená Evropskou ligu. Teď faul naštěstí jen za žlutou kartu pro Krušinskýho, protože tohle nebyl vůbec hezký zákrok. Zezadu bez možnosti hrát balon, pojďte se na to ještě jednou. Jako tohle byl rozhodčí ještě mírný, to se dalo klidně potrestat i hůř. Zaplať vám to tak neudělal.
Svítíme tam zranění Uriči, ale Uriča se drží za zadní stehenní sval. Holoubek zatím nestřídá, vidíte to tam nahoře na obrazovce. Holoubek zatím nechává hrát, tak se to Uriča rozhýbe. Třeba další ztráta v sestavě na... No hlavně doufám, že to nebude nic vážného, protože nás čeká nadstavba, ještě 4 zápasy. Ty další šance, Kramář! Wagner chytá ještě nějaká dorážka! Uričova na balónu pálí a Wagner opět chytá! Dobrá akce. Následní rohový kop. Chtěl by teda ještě pojišťovací branku, ať máme klid. Krušinský a Wagner další zákrok. Výborně, Uriča získal balón ještě na polovině Vlašimi. Ale jsme jakože dost neaktivně předu. Kramář. Krušinský! Jako, že by to byl nějaký dominantní výkon, to si úplně říct nedá. To by bylo krásně zblokovaný, ta druhá rána už byla taková znuzecnost. No v nastaveném čase ještě jedna šance. Bueno už je ve vápně. Neprojde, bude to ale ještě roh, rozhodčí nás to nechá dohrát, ne jako tenká proti Baníku. Kdy to rozhodčí ukončil a nechal Baník postoupit do Evropské konferenční ligy, něco nás zaříznu. Ještě debata Holoubka s Iberkejnem. Docela čirá. Asi bych to poslal rovnou do vápna, ne na krátko, protože tam pak může rozhodčí písknout, ale Uričana přichystala. Přichystala na Jigu, ten pálí! Takové nemastné neslané. No teď Červ táhne balon, dobře ho rozehrával do strany a přichystal. Červ. No, Planka fauloval, jednoznačně, za žlutou. Není o čem. Ale přijde mi, že možná stejně jako psychický já jsme to možná trošku podcenili. Přece jenom říkám, Vlašim se sem nedostala náhodou. Pohádu si letos daří. To ve mně evokuje tu cestu Táborska až do zápasu s Manchester United. I takové věci se prostě stávají. A měli bychom to vzít ze vší vážností. Hele, branci tykon staví balonky standardce, protože tahle standardka může být naprosto zásadní. Jak tohle brán zahraje? Mohl by to jít napřímo? Ne, zase to bude rozhrávka na krátko. Vždycky to je to stejné. Ťukanec a přichystal. No tak to si dělá ze mě prdel, kámo. Jako přichystal herně, nevypadá vůbec dobře v poslední zápasy, to sledujeme. Tak doufám, že se probere, protože tyhle výkony se mi vůbec nelíbí. Kramář. Ten se potřebuje rozehrát, jeho čeká příští sezóně velká šichta. Giga. Kramář. Velmi snadno přichází balon. Naštěstí Krušinský zabral zpátky, balon získal. Ale se jdem kupředu, ty poslední zápasy, co sledujeme, to není žádná hitparáda, ať už je tam kdokoliv. Giga prochází. Výborně to udělal Hellebrand. Kramář, pokud by se dokázal otočit, bylo by to super, ale opět příšerná přihrávka. Pěkná rozhrávka od Buona na Kramáře, Kramář tam má na straně přichystal, vymyslí něco, nahrává zpátky a to z toho zase trata balonu. No to je otřesné. Na to, s jakým hrajeme týmem, já jsem čekal, že to bude naprosto dominantní, ale tohle se mě vůbec nelíbí. Vím, že to není dominantní, je to velmi těsné a zároveň to ani není moc koukatelné. Pojďte se na to, co přichystal, vymyslel. Strašná věc, Planka nahrává Vachouškovi. Naštěstí to naše brana zvládá, nemáme žádné problémy, ale směrem kupředu to absolutní mizérie. Doufám, že Holoubek vystřídá, on se teda už dlouho nevzrušovalo. Myslím si, že tam nějaký střídání si bude čekat. Kramář. Uriča. Kramář. Červ. Uriča. Bueno, Kramář už na hranici vápna, ale ne, ale se tam dostal Červ. Uriča. Kramář, no pojďte se na to, nic z toho není. Žádná střela, nic. Teď dobře Krušinský získal balon. Tak možná ty, když je obrana Vlašimi trošku v pohybu, by to mohlo vyjít, ale Uriča zády k bráně. Kramář. Uriča, pálí. Wagner taky dvě. Těch střel je poměrně dost, součtu celého toho zápasu. Ale nejsou nijak nebezpečné. No už se opravdu dostat 20 minut bez přerušení, takže není ani šance střídat. Já jsem koukal, že střídání tam jsou připravená 3. Možná už je víc, nevím, ale byly tam 3. Ale od nějaký opravdu 70. minuty, 65. se furt hraje, takže ty šance Kramáře.
co z toho bude zase absolutně nic. A to stejně by to potřeba kusu, protože fakt je to špatný. Tak teď na poslední minutky se to bude střídat. Něco z toho ještě vyleze. Je tam střídání. Tak stále trojte. Amatucci, Cox a Gajdoš. Logicky, Krušinský je pod kartou, zbytečně cokoliv riskovat. V útoku to bylo velmi špatný. To taky dává smysl. No a Vlaši má jako jedinou šanci, podle mě. Vyrovnat, jinak to spadne do kapsy, Chrudim, já už to vypadá dobře. Helebrant na balónu, nevím kolik se nastaví, nevidím to, ale už dáme druhou minutu nastavení, nastavila se jedna, Cox, je to tam! Je to trošku hořko sladké, ten výkon se mi vůbec nelíbil, už i vzhledem k tomu, s kým jsme hráli. Na druhou stranu, dámy a pánové, jsem rád poznamenal, že Chrudim získává první trofej po 5 letech v roce 2028. Yes! Je to MOL Cup a nebylo to úplně lehké, museli jsme přejít se Spartu a další týmy. Takže nebylo to zadarmo, ale ten los nám letos relativně přál. Byly to většinou týmy z druhé ligy, nebo to byly Ostrava, která sice hraje v tuto, no vlastně Ostrava hraje 6., Sparta 5. Ale přátelé, užijte si tento okamžik, protože Chrudim poprvé ve své historii slaví nějakou trofej. Je to MOL Cup. Tak teď ještě urvat časem ligu a začít se pomalinku prosazovat v Evropě. Je to fajn po všichni práci, si užít oslavy, toho, že jsme něco dokázali. Otázka, co bude dál? To bude v dalších letech, protože ta práce zdaleka nekončí. Stavíme stadion, bojujeme o Evropu, no a tady jedna fotečka šampionů s Chrudimi. Říkám 1-0. Tam je to ani taková spokojená, já jsem úplně nekoukal na tu Vlaším, která vyřadila Příbram vlastně, předtím si poradila ze Sigmou Olomouc 3-0. To je hodně dobrý výsledek. Předtím ze Spartu B 3-0. A v prvním kole Vlaším řadila Duklu Praha, takže neměla vůbec jednoduchou cestu, která skončila až ve finále s námi. Ale my jsme jako reálně prošli letos s MOL Cupem úplně jak nůž máslem. Na to, že zbývá rozhodnout ligu a prohráváme ze Spartou 2-1. Tak to není vůbec dobré, zatímco Plzeň svůj zápas zvládla, to znamená, my jsme teď aktuálně třetí. Na Plzeň ztrácíme 3 bodíky. Ono je to jako relativně asi jedno, se třetím místem by se hrála konferenční liga, ale skrz ten pohár bychom teda měli jít do Evropské ligy. Takže v tomto směru to asi jedno, že si skočíme druhý nebo třetí. Ale nechci zbytečně komplikace, 3 zápasy, přesuneme 9 bodů. Takže Sparta ho zasnout nemůže, to už je jisté, ale... No, uvidíme. Nás teď čeká Liberec, takže čekám 3 body, no a pak dvoj zápas Slavia Plzeň. Tak co Liberec? Krásně, 4-1. Úplně vynikající výkon. Červ 2 góly, Mašek a Bueno, odpověděl jednou Frýdek a jasné vítězství. Takže před zápasem z Plzní jsme o jediný bod za Viktorii. Slavia už je nedostihnutelná, tam má náskok 7 bodů a vlastně bych i řekl, že má jistý titul. Takže reálně už je to pouze mezi námi a Plzní, i když uvidíme, jeden nikdy neví. Jinak je to, že Sparta se probuje zpátky do evropských pohárů, protože vypadá to, že Sparta to zlomí a urve Liberec. Má tam 5 bodů náskok, takže by to nebylo Spartu taky už v pohodě. Takže jdeme na Plzeň a na poslední zápas se Sláví. Takže Plzeň, jest to prohra 2-1. Jest to domácí prohra 2-1, jinak rád bych zmínil, že nehraje Uriča, protože ten je opravdu zraněný. A evidentně nám chybí, tohle to je špatné, že to znamená, že skončíme třetí. A vzhledem k tomu, že Sparta porazila Slávy, tak Plzeň tady ještě teda má nějakou šanci, protože Plzeň má lepší skóre. Že pokud bychom my Slávy porazili a Plzeň dokázala zdolat Ostravu, tak tady ještě má teoreticky šanci na titul. Nicméně my už jsme přátelé na 100% třetí, tady už není co řešit.
Že tady je poslední zápas sezóny, Chrudim poráží Slávy 2-0, čímž Chrudim značně zamotává situaci v boji titul. Plzeň vyhrála nad Baníkem 3-2. Znamená to, že má titul Plzeň? Znamená to, že má titul Plzeň, dámy a pánové! Takže s naším příspěvkem, kdy my jsme z Plzní prohráli, pak jsme porazili Slávy, tak jsme připravili Slávy o titul a o opakování Ligy mistrů z loňské sezóny. Takže opět je to mezi Plzní a Slávy díky stejnému bodu, jenom o skóre. A tentokrát z toho vyšla vítězně Plzeň. Tak velké překvapení nakonec. Sparta tady bude hrát playoff o konferenční ligu. S tím, že teda my jsme skončili třetí, že splnění cíle, což je jako super. A Slávy je tady druhá o skóre za Plzní. Jinak sestupová fáze, tady už je taky rozhodnuto. Teplice. Teplice sestupují z Fortuna ligy a Slovácko s Jabloncem budou hrát baráž. Pardubice, Karviná, Sigma se zachránili. Playoff o Evropu. Hradec vyřadil Duklu. Boleslav vyřadila Zlín. V druhém kole to byla Boleslav, která vyřadila Hradec a v finále tady bude hrát Boleslav se Spartou. Jindřich Tichaj tady může vrátit Spartu zpátky do Evropy. O, a teď je potřeba si užít ještě jednu věc a to je nejlepší hráč sezóny. Myslím si, že tady není moc o čem debatovat. Je to fotbal, se tady odchází do anglické Premier League. Wolverhampton, já bych mu taky zatleskal. Lukáš Mašek, hvězdný útočník, který odchází za 90 milionů do Wolverhamptonu. Odchází jakožto nejlepší hráč Fortuna ligy s Chrudimi. A ten potlesk je na místě, opravdu. Naprostá fantazie, gratuluju. Velká gratulace, Lukáši. A ať se ti daří, hochu. A ať se ti daří v Anglii. Ukaž. Že na to máš, jsme tě dobře vychovali. No a ještě jedna věc je to, že náš nový autobus společně s týmem přijíždí do města, protože v Chrudimi se slaví. V Chrudimi se poprvé vyhrálo trofej, je to MOL Cup a přišlo to oslavit prakticky celé město. Je z toho velká sláva, já mám velkou radost, že tohle to vyšlo, protože to fantazie. David Holoubek dovedl Chrudim vítězství k MOL Cupu. Takže máme tady hotovou sezónu, ještě se podívejme na to, jak dopadlo teda to playoff o Evropu. Sparta, ano, opravdu Sparta vítězí 2-0 a Jindřich Tichaj, bývalý trenér Chrudimi, tady dovedl Spartu do evropských pohárů. Je to zatím tady pouze konferenční liga, ale lepší než nic. Týče baráže, tak do Fortuna ligy nepostupuje Vyškov, v součtu gólů se udrželo Slovácko a stejně tak Jablonec, takže ani Vyškov, ani Kroměříž, takže pouze Teplice padají a Sigma Olomouc B tedy postupuje do Fortuna ligy. Tady je to potvrzeno, Sigma Olomouc B postupuje do Fortuna ligy a to je vlastně jediná změna, takže Sigma Olomouc B za Teplice. No a bohužel vám nemůžu ukázat, jak se tady daří Prievidzi, protože to prostě nefunguje, tak doufám, že nějak za hrou třeba Prievidza postoupí, nevím. Tým vypadá takto, víme tady, že odchází Mašek, bude ho tady nahrazovat dvojice Kramář s Koksem, uvidíme, jak se jim bude dařit, nebo či to bude ještě nějak jinak vyřešeno, uvidíme. Tým se nám opět krásně zlepšil a uvidíme, jak nám bude fungovat na příští sezónu. Můžu ještě říct, že odejde Šerák, který už tady je nespokojený na pozici dvojky, takže budeme se na nějakou novou dvojku, ale ono to bude i hodně ve stylu povyšování mladých hráčů, jako tady třeba Sváček, který už chtěl povýšit do A týmu. Který tady budeme poslat do Prievidze a uvidíme, jak se jim tam bude dařit. Takže tak to vypadá náš tým po další sezóně a jak bude vypadat dál, to je velká otázka. No jak to teda dopadlo statisticky, nejlepším střelcem ligy ale nebyl Mašek. To sice nejlepším hráčem ligy, ale nebyl nejlepším střelcem ligy, nejlepším střelcem se stal Kucia ze Slávie a hned za ním je tam ještě Král ze Slávie, že Slávie si opravdu opanovali. Grigar ze Zlína, to jsou taky krásný čísla, Frýdek, Špatenka z Dukly a tak dál, a tak dál. Nejlepším hráčem je Gali z Liberce, Mecoko z Plzně a Kucia ze Slávy. Kucia zapravdu si podmenil tuto sezónu, bych řekl. Přichystá tam je čtvrtý. To je taky velmi dobrý výkon. No a nejlepší brankářem ligy je Nalezinek. To se dalo čekat, Nalezinek zatím směřoval a ve Slávy to dorazil. Jednak Berger se v Chrudimi chytnul a vyšplhal se až na 8. místo. Což zní jako nic moc, ale on vzhledem tomu, jak to měl ve Zlíně, tak se ty čísla tady opravdu hodně zlepšil. A myslím si, že příští sezóně bude atakovat nejlepší brankáře.
No jak si vedli české týmy v Evropě teda? Jinak šampionem je AC Milan. Slávie hrála v základní skupinu Ligy mistrů, vypadalo to dobře a nakonec ale skončila třetí ze 7 body za Bilbaem a Interem. Nicméně znamená to tedy, že Slávie musela hrát potom playoff Evropské ligy. To bude tady, kde vyřadila Lens v poměru 4-2, postupala tady opět do osmifinále Evropské ligy. A pozor, oproti loňské sezóně vyřadila AZ Alkmaar na penalty, že Slávie hrála v čtvrtfinále, kde vypadla až s Reálem Sociedad, tak Slávie opravdu těsně prohrála titul, nevyhrála MOL Cup a v Evropské lize dostala do čtvrtfinále. To je krásný výkon na druhou stranu ale. No a v konferenční lize se měli Plzeň, která taky postoupila do další fáze z druhého místa, znamená musela hrát to úvodní kolo, kde vyhrála nad Aarhusem 4-3, hrála tady osmifinále konferenční ligy a tam vypadla v FCSB. Takže dva týmy v jarní fázi evropských pohárů, Slávia teda v evropské lize, Plzeň v konferenční lize, ale tam jejich cesty skončily a dál se nedostali. Ještě teda individuální statistiky hráčů, vidíte sami, že Mašek opravdu dominoval našemu týmu, celkem nasázel 23 branek, to je opravdu úplně neskutečné číslo. Na druhou stranu musím říct, že Helebrant se tady v té sezóně opravdu chytnul, tahle sezóna mu sedla, 15 gólů, k tomu 5 asistencí, no a Červ z pozice defenzivního záložníka stejně gólu jako Uriča po 11. Asistence přichystala nejlepší nahrávač celkem 12 asistencí, tu krásný čísla opětovně, ale vidíte sami, že to zápas vyhodnocení jako nic moc, 6,8 není zase taková hitparáda, Mašek 8, Krušinský 5, Uriča 5, Helebrant 5. Samozřejmě zajímá, jak se daří hráčům v Prievidzi. Stránský se v Prievidzi zlepšil z 62 na 64. Juroška se zlepšil z 62 na 65. Rataj z 57 na 68. Tak to je jako brutální progres. Šašinka ze 66 na 70. Skvělý výkon hráčů v Prievidzi na hostovačkách. Takže tyto čtyři fotbalisti opravdu se na Slovensku krásně rozehráli a rostou teda jako neskutečným způsobem. Tak uvidíme, jak porostou dál a jestli se uchytí nebo jestli půjdou zpátky do Prievidzi. Jinak tady ještě podstatná věc a to, jak jsme si vedli teda v těch utkáních s Pardubicemi a s Hradcem. Můžu vám říct, že to bylo úplně na prd. Tady je vlastně první utkání, kolonka 17, s Pardubicemi remíza 1-1, měli jsme všechny zápasy vyhrát. Potom tady je s Hradcem remíza 2-2, to je kolovka 21. Potom tady byly další neúspěchy. Je to vlastně jedno, tady ty dva zápasy skončily remízou, pak jsme tam i prohráli. Takže skutečně jsme to absolutně nesplnili. Tady potom prohrá vlastně 1-2 s Pardubicemi. A ten další zápas s Hradcem tady nevidím. Hradec 2-2, Pardubice, on to bude asi jde na začátku možná. Tady. Výhra 1-0, takže jsme vlastně vyhráli pouze jednou s Hradcem. Takže tento cíl je bohužel nesplněn. No a tady se s vámi, dáme a pánové, rozloučím. Máme pro letošní sezonu hotovo. V příštím díle si opětovně dáme, tak na tom jsme. Dáme si hlasování a vrhneme se do další. I šesté sezóny. Čeká nás zase opravdu obrovské penzum práce, tak se na to připravte. Doufám, že se vám dnešní díl líbil. Pokud ano, nezapomeňte ho olajkovat. Teď kdyby dát můj kanál, pokud to neděláte. Napište mi, pokud máte cokoliv. Pokud si oznámení, víte, že vychází nové díly. Kupujte permanentky, pokud chcete podpořit a stát se taky členem mé komunity a zároveň i ovlivnit tuto sérii. No a hlavně si mějte fantasticky a já se na vás moc těším v šesté sezóně. Přeji vám krásný zbytek dne, mějte se fajn. Ahoj.